Mravence má každý rád. Kolem jejich schopností a budovatelské verzatelky ostatně vznikly celé animáky. Mohou však Ferda Mravenec a jeho compadres mít i svou temnou stránku? 3 roky zpátky to naznačila práce, která objevila mraveniště jako z pekla. Objevil jej v roce 2013 polský vydátor Wojciech Czechowski a jeho kolegové. Při prozkoumávání bývalého vojenského areálu sovětské základny našli věci nejprve běžné povrchové mraveniště. To bylo ale postavené nad ventilační šachtou bývalého podzemního komplexu. Povrchové kolonii se dařilo fajn, nepočítáme-li tajemný úbytek členů. Čas od času totiž pár mravenců propadlo šachtou dolů. A tak Czechowského napadlo podívat se níže. V absolutní tmě a mrazivých podmínkách našli na dně druhou odpadlickou kolonii mravenců. Tu tvořili nešťastníci, kteří propadli dolů a nemohli se vrátit na povrch. Odhadovaný 1 000 000 mravenčích obyvatel temného mraveniště na konci šachty se přitom sám nerozmnožoval. Uvnitř podzemního mraveniště totiž nebyla královna. Celá populace tak byla tvořená jenom a pouze dělnicemi. Kolonie však zjevně fungovala i bez královny. Pokud slovem fungovala, můžeme označit noční můru. Již tehdy totiž nebylo třeba vůbec jasné, co mravenci jedí. Spekulovalo se o možnosti, že zpracovávají trůzne topíru. Zrovna tak tu byla i možnost, že zpracovávají i jiné padající kolegy. V nové práci z minulého týdne se přitom ukázalo, že právě druhý předpoklad měl pravdu. Kanibalistické tendence podzemní kolonie zní dost maniakálně. Ale vlastně jde o hodně fajn vědecké zjištění. Ukazuje to totiž na vysokou adaptivnost mravenců jako druhu. Teda pokud zrovna nejste jedním z těch, kteří padají dolů. Jak dalece však ona adaptivnost sahá? Czechowski to vyzkoušel na testu, který podzemní kolonii z náruče pekla zachránil. Nejprve odebrali 100 podzemních mravenců a vypustili je do přírody na povrchu. Ačkoliv ve sklepení se skupina chovala agresivně, na povrchu tyto impulzy pominuly. Czechowski proto zkusmo vybudoval 3-metrový žebřík spojující obě kolonie. Když se vydátoři později do areálu vrátili, zjistili, že skoro celá podzemní kolonie je opuštěná. Lze tedy usuzovat, že nakonec drtivá většina jeho osazenstva našla cestu zpátky na povrch. Alespoň prozatím se tak zdá, že příběh dystopické podzemní kolonie plné mravenčích kanibalů má šťastný konec. Ačkoliv u mravenců nelze uvažovat o nám známém rozumu, jsou zjevně se rychle přizpůsobit, tak i onak novým podmínkám. Tenhle druh hmyzu si zkrátka dovede sáhnout na úplné dno, ale když se mu podá pomocná ruka, může se z něj opět úspěšně zvednout. Čus bus, tolik k nejnovější videonovince na našem kanálu Vydátora. Pokud se vám líbila, tak si dejte tady někde subscribe, případně nás lajkujte na Facebooku a srdíčkujte na Instagramu a pošlete nebo třeba nějaký prachy na Patreon. A pokud se vám nelíbilo a myslíte si, že jsem idiot, tak mi to napište do komentářů a já s tím něco udělám, s tím komentářem.